Dobrý den, jmenuji se Tom Václavík a jsem předsedou sdružení Slow Food Brno. A mám 4 hodiny na to, abych vám něco o sobě a o Slow Food Brno řekl. Mám k tomu přednášku, ale ta není vidět, tak já budu improvizovat. A začnu možná tak, že se vás zeptám. Zkuste zvedat ruku, kdo včera večeřel. Výborně, většina. A teď zvedněte ruku ti, kteří večeřeli ne sami, ale s někým. No, výborně. A teďka vzpomínáte si, co jste večeřeli? Zvedněte ruku ti, co si to vzpomínají. Vzpomínají, výborně. A teď zvedněte ruku ti, kteří to, co je večeřeli, tak taky nakoupili. Výborně. A dívejte se na ty ostatní a pak o tom přemýšlejte. Jo? Neříkám to jenom tak jako pro srandu, že by mě to bavilo. A teď ti, kteří nakupovali, tak jestli víte, odkud to pocházelo, to, co jste nakoupili. Kdo to vypěstoval? 1, 2, 3, 4, 5. Výborně. Výborně. Tak to jenom tak o tom trošku přemýšlejte, jaké důsledky ty otázky mají na to, co jíme a jak jíme. Slow food je česky řečeno pomalé jídlo, pomalé stravování, něco takového. My to raději nepřekládáme, protože chceme, aby si to každý vykládal po svém. Nicméně hnutí slow food začalo před nějakými 25 lety v Itálii. Taky Carlo Petrini, novinář, žurnalista italský, se naštval, protože v Římě McDonald chtěl otevřít svoji další pobočku a ho to jako gurmána a novináře, který píše o jídle, o dobrém jídle a hlavně Itala, tak se naštval a s pár kamarády si řekl, že to takhle teda ne, že to nedopustí a že jíst McDonalda nebudou. Tak založili něco, čemu začali říkat slow food. O 2 roky později se z toho stalo mezinárodní hnutí. V Paříži se podepsala konvence a v podstatě 25 let to hnutí funguje dneska už po celém světě. Má asi 100 000 členů a funguje tím způsobem, že nechává v podstatě lidi na místě, ty lidi, kterým ty otázky, které jsem tady položil, tak kterým nejsou úplně lhostejné, aby ze spoda formovali něco, čemu se ve slow food říká convivium. Convivium je latinsky dávat něco dohromady, společně něco dělat, společně se radovat. A tyto convivia vznikají prostě v tom místě, kde se sejde pár lidí a chtějí naplňovat myšlenky a vizi slow food. A ta vize slow food je založena v podstatě na 3 pilířích. To je dobré, čisté a férové jídlo. Dobré jídlo znamená takové jídlo, které mě nejenom chutná, ze kterého mám radost, ale které také vychází nebo je založeno na nějakých místních tradicích, místních znalostech a kulinářských dovednostech, které patří jednoznačně k tomu danému regionu. Čisté je ideálně z certifikovaného ekologického zemědělství, ale není to podmínka. Slow food totiž není certifikační orgán, to je opravdu hnutí. Takže ideálně maximálně šetrné zemědělství, opět založené na místních znalostech, místních podmínkách, ideálně rodinné farmy, specializující se na smíšené zpěstování, smíšené zemědělské podniky, tedy rostlinná a živočišná produkce a tak dále.
A pod tím třetím pilířem férové jídlo si představujeme to, že my jako spotřebitelé budeme tomu farmáři dávat ceny, které my si můžeme dovolit a které toho farmáře udrží při životě. Takže čisté, dobré a férové jídlo je slow food. My jsme si byli vědomi toho, že slow food pro Čechy v podstatě nic neznamená a těžko se překládá. A ti, kteří neumí anglicky, tak je to o to těžší. Tak tady začínáme razit koncept, kterému říkáme jídlo zblízka. Protože si myslíme, že to lépe vyjadřuje ten koncept. Protože jídlo zblízka neznamená jenom to, že, nebo lépe řečeno, ten koncept jídla zblízka nakoupeného ze známého zdroje, ideálně z regionu, ve kterém ten jedlík se pohybuje, tak má obrovské důsledky nejenom na to, že to jídlo je maximálně čerstvé, minimálně zpracované, tedy samozřejmě minimálně zabalené, minimálně cestovalo, tedy jeho ekologická a uhlíková stopa je minimální, ale má samozřejmě nebo přináší obrovské příležitosti a výhody pro ten region, ve kterém bylo vypěstováno. Protože pokud já mám svého farmáře, svého dodavatele masa, mléka, mléčných výrobků, sýru ve svém regionu a toho podporuji svými penězi, tak samozřejmě ty peníze v tom regionu zůstávají, protože ten farmář si je nechá a utratí je opět za služby, které on potřebuje pro to, aby to mléko, maso, obilí mohl produkovat. Čili moje peníze, místo aby skončily v nějakém nadnárodním řetězci, tedy v zahraničí, zůstávají v regionu a v tom regionu se otáčí. A vytvářejí samozřejmě další peníze, tedy další bohatství pro ten region. Kromě toho ten koncept slow food, potažmo jídlo zblízka, má ohromný vzdělávací potenciál. A tím pádem společenský a o ekonomickém jsem mluvil a ekologický. Společenský v tom smyslu, nebo vzdělávací v tom smyslu, že pokud já vím, odkud mé jídlo pochází, kdo ho vypěstoval, kdo ho vyprodukoval, tak v podstatě s tím jídlem konzumuji také příběh toho člověka. A tím se uchovává, případně šíří bohatství toho regionu. Příklad kulinářské tradice, nebo uchovává se způsob pěstování, nebo tradiční odrůdy, nebo plemena zvířat, a nebo specifické způsoby pěstování. Jsou regiony, ve kterých najdete plodiny, které nikde jinde nenajdete. Těch je spousta. Od ovocných stromů, speciálních jablek v Bílých Karpatech, švestek. V Rakousku najdete spoustu regionů, ve kterých se pěstuje třeba obilí, které nikde jinde nenajdete. Druh obilí. A pokud ho jako spotřebitel, jako konzument konzumuji, tak samozřejmě tomu farmáři pomáhám tyto tradice uchovávat. Takže to ke konceptu jídla zblízka. A ještě zpátky k tomu, jak funguje slow food. My jsme brněnské Convivium Slow Food Brno založili někdy na konci roku 2011. Jsme občanské sdružení a samozřejmě uvítáme nové členy. Pokud byste chtěli hnutí Slow Food pomoci nebo se účastnit, tak samozřejmě se můžete stát členy. Snažíme se filozofii a vizi Slow Food nějak přenášet na Brňáky a snažíme se to dělat způsoby, které jsou zábavné. Takže děláme třeba na Vánoce
pozveme si šéfkuchaře a vaříme tradiční, loni jsme dělali tradiční receptury zpracování vánočního kapra. Pozveme lidi, aby se zúčastnili, podíleli se na tom, pak posnědí. A děláme jednu velkou akci v létě, které říkáme gastronomický festival Jídlo zblízka, který mimochodem začíná teďka v pondělí 8. července. Říkali jsme si, že bychom chtěli koncept jídla zblízka přenést lidem tak, aby si to opravdu užívali, aby z toho měli radost. A protože my vařit neumíme, nebo alespoň já vařit neumím, tak jsme si říkali, že to necháme udělat těm, kteří vařit umí, a tedy brněnským kuchařům. A proto jsme začali spolupracovat s brněnskými restauracemi. V roce 2011 jsme jich měli 6, loni 13, letos už jich máme 18. A tady těch 18 restaurací, lépe řečeno jejich šéfkuchařů, pro vás 3 týdny vaří 3chodové menu, které my nazýváme od vidlí až na vidličku. Proč od vidlí až na vidličku? Protože jako jediný gastronomický festival děláme to naprosto transparentně. Každá restaurace, každý šéfkuchař musí uvařit to 3chodové menu ze surovin, které pochází z okruhu do 150 km v okolí Brna. To je jedna podmínka. Druhá podmínka je ta, že my všechny dodavatele, kteří suroviny tomu kuchaři dodávají, tak zveřejňujeme. Jak na webu jídlozblízka.cz v profilu každé restaurace najdete seznam všech surovin a jejich dodavatelů, tak přímo v té restauraci na jídelním lístku. Ten jídelní lístek obsahuje seznam těch 3 chodového menu plus seznam těch dodavatelů. Takže my jsme nejenom transparentní, ale také se snažíme vzdělávat nebo pomáhat vám jako konzumentům, jedlíkům, jak my říkáme, v tom, abyste si i vy nacházeli ty dodavatele. Že pokud ten farmář dodává do restaurace, tak bude velice rád, pokud bude moct dodávat do 2, do 3, do 4 restaurací a případně pokud bude moct dodávat do dalších obchodů nebo přímo k vám domů. Takže to je druhá podmínka našeho konceptu festivalu Jídla zblízka. A třetí je, že bychom chtěli, aby to byl festival zábavný a vzdělávací. Proto kromě těch 18 restaurací a jejich 3chodových menů máme doprovodný program, ve kterých máme 30 akcí, které proběhnou od pondělka až do toho posledního července v brněnských restauracích, případně někde venku. A myslím, že tam máme skvělé akce, pokud se chcete dozvědět, jak doma si připravit těstoviny, jak si doma péct chléb, jak péct koláče, jak zpracovávat maso, jak se vyrábí cider. Spoustu akcí máme a můžete se samozřejmě na ně přihlásit a přijít, budeme moc rádi. A máme spoustu akcí na téma víno, lépe řečeno víno zblízka. Takže pokud máte rádi víno, tak přijďte na naše akce, protože budeme představovat pravděpodobně ty nejlepší moravské rodinné vinaře. Všechno na www.jídlozblízka.cz. Jak jsem na tom s časem? 10:40. 10:40, ještě máme 5 minut? Ještě 5 minut a pak bude debata, nebo jestli chcete pokračovat, jestli pak bude prostor pro debatu. 5 minut ještě, co bych dákal? Už jenom 4. Už jenom 4, tak... Ptejte se, děláme to, já nerad mluvím. Dejte otázky, to je nejlepší, tak dám.